Dobrý den, nacházíme se na stánku firmy Farmed a pan inženýr Martin Kořízek nám představí jejich novinky. Dobrý den, nejdříve bych vám rád představil naši expozici. Tak jaké letos jsme postavili rozsáhlou expozici na ploše téměř 900 metrů čtverečných. Vešlo se sem 13 exponátů, jak sami vidíte, tak v zásadě širokozáběrové stroje. Mezi nimi jsou tři úplně nové stroje, novinky a řada dílčích novinek, které bych vám rád představil. Jako první stroj je kypřič a podmítač Phantom Pro 1250. Je to radličkový kypřič o záběru 12,5 metrů, který je určen pro podmítky i celoplošné podříznutí půdy pro opakované podmítky i pro předsetěvou přípravu v minimalizačních technologiích. Další novinkou je tento secí vůz, který se nazývá Falcon SV. Právě zkrátka SV znamená Sewing Wagon. A znamená, že je to odlehčený koncept secího stroje, který byl vystavěn a zkonstruován na bázi secí kombinace Falcon 6. Tento secí vůz je velmi variabilní, protože jeho výsevné sekce, které jsou agregované v zadní části přes tříbodový závěs, jsou velmi jednoduše agregované a umožňují tím, že to je odlehčená verze, připojení širokozáběrových výsevných sekcí. A dále bych vám chtěl představit další novinku. Jedná se o stroj Farmed Striptil, jak už název napovídá. Je to stroj, který je určený pro technologii na pásové zpracování půdy. Zde můžete vidět na zemi ilustraci, jak pole vypadá po zpracování tímto strojem nebo na přiložených letácích. Principem je, že se zpracovává pouze část půdy a část se nezpracovává. Jsou to technologie, které jsou velmi rozšířené na třeba americkém kontinentu. U nás mají velký význam z hlediska protierozní ochrany půdy, hlavně při pěstování kukuřice. Naše technické řešení je odlišné od konkurenčního řešení, řekl bych, že je přizpůsobeno evropským podmínkám. Tento stroj je jednodušší v tom smyslu, že jeho základem je pevný rám a pevný zadní válec. Můžete vidět, že ten stroj je poměrně složitý. Je to dano tím, že je zde řada věcí, které se dají přizpůsobit konkrétním podmínkám. Dovolte mi, abych vám představil hlavní novinku, největší novinku na našem stánku, aspoň co se týče pracovního záběru. Víte, že to je velký stroj, jedná se o kypřič a podmítač Phantom 1250 Pro. Znamená to, že pracovní záběr je 12,5 metrů, takže úctyhodný pracovní záběr. Je to univerzální, variabilní a výkonný. Výkonný, protože můžete veškeré operace řídit z traktoru, to znamená, nemáte žádné ztrátové časy. Variabilní, že máte tady velmi bohatou, širokou volitelnou výbavu od pracovních orgánů pro celoplošné zpracování půdy, znamená kompletní podříznutí ornice, tak i bohatou výbavu přítlačních zadních válců. Dále všechny tyhle volitelné výbavy jsou velmi jednoduše a velmi rychle vzájemně vyměnitelné a zaměnitelné, to znamená opět obsluha nestrácí čas. Ještě bych zdůraznil, že koncepce tohoto stroje je taková, že jede při práci po všech 10 kolech, rám je hodně vysoký, což je jedna z podmínek, aby stroj měl velmi dobrou průchodnost a rostlinnými zbytky a půdou. Informace o všech našich strojích do detailu najdete na našich webových stránkách. Farmed není pouze výrobcem zemědělské techniky, nicméně i výrobcem zařízení na zpracování olejnatých semen a extruzi krmiv. Nabízíme našim zákazníkům zařízení od těch nejmenších strojů až po kompletní technologie. Zaměřujeme se na konkrétní přání našich zákazníků, máme vlastní vývoj, vlastní výzkum, dokážeme našim zákazníkům nabídnout přesně to řešení, které jim bude maximálně vyhovovat.